Což znamená, že intoxication, solitary, počkej, co to je, him? Aha, prohledat. Jakmile se někdo předávkuje, tak prohledáme jeho celu a půjde na samotku na tři hodiny. Tak, to by ho mělo naučit, takže tenhle týpek je teďka tohleto, předávkované nějaké hyperaktivní. A měl by jít na samotku. Ale proč nejdeš na samotku, což to je? No, uvidíme. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tady teda stavíme ve velkém, opravdu, opravdu ve velkém. Tady bude muset být ještě jeden hlídač, aby to prostě nějakým způsobem neuniklo. A lidi začíná být naštvaní. Máme dost jídla. No nevím. No, v každém případě tady opovažte se mi někdo něco ukrást, ale naštěstí mi to tady dostavili ve správný moment. Tak, a jak to uděláme? Uděláme to velmi jednoduše. My tady postavíme jednu věc, concrete wall, a to je víceméně v pohodě. Tady teďka dotáhneme elektřinu, což znamená, že kabeláž půjde zhruba někdy tudyma, tudy a tudy. Skvělý. A to nám prakticky zajistí to, že tady budou dvě místnosti na práci. V první místnosti se bude teda prát, což znamená laundry room. Tam můžou pracovat sami vězňové, nebo vězni, pokud chcete mluvit česky, rozumím. A říká mi to, že chceme laundry machine, ironing basket a tak dále. Takže postavíme teda pár věcí, což znamená, že tady postavíme jednu pračku, druhou pračku a to bude víceméně stačit. Teďka košíky, ve kterých se to bude teda svážet, a pak je tady místo, kde se bude žehlit. To znamená, tady se bude žehlit, výborně. Tady jsme u někoho našli, teda předávkován, ok. Mělo by ho někdo vyzvednout, měl by jít teda do nemocnice. Měl by ho vylečit a teďka bys měl jít sakra práce na samotku. Co to je? Hele, tak to já nevím, proč to nefunguje tady tohle. A jako intoxikace, ano, to je ono. To je jako overdose. Počkej, tady, až to, tady toho mnohem víc. OK, takže found drugs, solitary. No ale tady taky má. Tak, tady někdo zapípal a vypadá to, že možná něco už se... A měl nožice. Měl nožice, to ne. Tak, nakrmíme tady všechny, máme dost místa, aby jsme nakrmili všechny. 70, 90, 95. Já myslím, že jo. On to bude ten jeden člověk, který na samotku, ten se asi moc nenají, ale tak to je jeho problém. Tak, tohle vypadá teda dobře. Tohle vypadá velmi dobře, tohle potřebuje elektřinu i vodu, ok, ok, v pohodě. To nějakým způsobem dáme dokupy, tady musím teďka dotáhnout hodně vody, naštěstí to až tak drahé není. Možná by stačily i ty malé, no a tak to je jedno. Máme 12 000, to je teda super a... Tady je to teda ready, tady jsou dva hlídači a tak dále, nesmí se to podělat nějak. Tak pozor, někdo nám tady zapípal, co jsi nám ukradl z kuchyně? Nic si takže máš vole titánový kloub nebo co? Tak, working position cannot be reached. Takže jsem to postavil blbě. Takže tohle rozeberte někdo, prosím. Našli jsme tady další drogy. Dobrý, víte, co uděláme teďka? Oni nejsou moc naštvaní, takže dáme shakedown, což znamená, že prohledáme všechny cely, všechny vězně, všechny cely, všechno prohledáme a zjistíme. A tady někdo chtěl... Podívejte se na to, tady v jídle někdo cigarety, tady... Vidličky, no tady toho je. Oni budou samozřejmě mnohem naštvaní, jo, ale tohle naše vězení, oni tady výdle pašujou, tady, ok. Tady to bude muset nějak vyřešit, protože tady evidentně není dostatečná kontrola těch věcí, které tady máme, a já budu muset teda udělat ještě pár dalších věcí, a to je postavit teda tyhle žehlídka. Jakože takhle nějak. Tady to vypadá, že máme ultra velký problém s tím, že tady se pašují věci skrz kuchyň. To znamená, to uděláme potom přes intelligence, ale prohledáme všechno. Zdá se, že někteří lidi jsou teda na tom bídně, někteří méně. A našli jsme to opravdu dost. Mirek Horník měl. Tak, jděte se jak to, jak jsou naštvaní, jak jsou naštvaní. Tak, a my teďka jako odměnu, jo. Jako odměnu, tohle jim asi možná necháme. A už začíná spoura, začíná spoura. Začíná spoura, tenhle týpek teda definitivně není šťastný a je to zkušený zabiják. Který z toho teda definitivně radost nemá. Ten se tady, ty jsi tak strašně poblil, no protože jsi asi... Ty jsi asi tak trošku, no.
Tak, prohledáno, podíváme se na intelligence a zjistíme, co se teda kde našlo. Tady máme šroubovák a tak dále, odkud. Což znamená, že přijelo to autobusem a propašovalo se to skrz vstup, dobře. A potom tady je miliarda věcí, která se propašovala tudma, to prostě nelze tady tohle. To znamená, že tady musíme postavit pro větší bezpečí nějakou zeď. A tady bude detektor. Detektor kovu, který aspoň část tady tohle nějak vyřeší. No a tohle bude teda open door. Ty postav tady tohle a měli bychom být schopni deploynout tady nějaké vězně. V rámci jejich práce, počkej, ne tohle, ale počkej, jak se to dělalo? Tohle nebude dobrý, dámy a pánové, tohle není dobrý. Tohle je hodně špatný. Mám takový strach, že z tohohle to asi úplně neklapne. Jídlo bylo bídné. Takže já na zítřek s dovolením dáme si režim, ne. Tohle a kvalita bude high, jo? Zítra dostanete jídlo dobré. Že jestli se vám tohle jídlo nechutnalo, tak tomu teda zásadně rozumím. Ale prosím, nedělejte spouru. Prosím pěkně. Teda, já jsem hrozný tvrdák, vole. Co to tady děláte? Táhněte vy špíny! Tak, dobrý, zase to... Možná spoura nebude, aspoň ne dneska. A oni mají problém v tom, že mají odporně špinavé oblečení. Ano, pracuju na tom. Tak, tady dáme prison labor a dáme tady pracovat, řekněme, tohle je možná trošku moc, ale máme tady aktuálně 6 vězňů, kteří tady budou pracovat a kteří nám budou uklízet věci. A tím pádem my musíme udělat nějak trošku změnu, kterou tady máme, což znamená spánek bude dobrý a teďka shower určitě a pak tady bude práce, kde je práce? Práce nebo volný čas, přesně tak. Jídlo, volný čas, práce, jídlo, spánek, takhle to a tím necháme. To znamená, že teďka budou uklízet, budou řešit, jak mají, jestli mají dostatek blbostí a tak dále, oblečení a tak dále. A tady bude tedy vyřešeno. Tak už začíná se uklidňovat, to je super. No a tady teda budeme definitivně potřebovat postavit více stolů, protože mám takový dojem, že tady to úplně jako není skvělý. Super. A mám za to, že v tenhle moment bychom mohli dokonce i zavolat trošku více vězňů. Což znamená, aby nám doplnili kapacitu 10 dalších vězňů a přijde. OK. A dostaneme za to 5000, to je v pohodě. No a dnešního dne mám trošku strach, protože tady to opravdu bude trošku zvláštní, protože oni už teďka jsou naštvaní a to všichni spí. Teda krom tady Lutera, který absolutně nespí. A teďka přestírá, že spinká. Nicméně... Přijde jídlo a jídlo bude dobré a teďka máme tady nové uniformy, které si myslím, že udělají teda mnohem větší rozdíl, než si lidi myslí. Protože uniformy budou přidávat opravdu hodně. Protože jestli by si byli v pořád špinavém správném oblečení, tak to není dobré. Nicméně tady to myslím, že zařídíme poměrně hezky. No a za hodinu nám přichází další zaměstnanci, vyšleno vězni. A pak se teda dostaneme tam, výborně. Takže obléct se, vysprchovat, už jsou zase naštvaní. V pohodě, morálka je blbá, to je v pohodě, to je normálka. Morálka, normálka, máme tady dva nové stoly, takže se budeme podívat, zdali a jak to bude vypadat. Máme tady nové vězně, 5000, které nám přišlo a to, že jsme přijali další vězně. A teďka se bude pracovat a bude se uklízet. Tady máme nějaký problém. Oh shit, Michal Horník ho zabil! A vzal mu klíče! OK, jedna smrt, tohle není dobrý. Dobře, takže dáme si emergencies a zavoláme Riot Police. Zavoláme Riot Police, která musí přijít sem a bude to tady hlídat, protože tohle nedopadne dobře. Tohle nedopadne dobře. A už jsou tady. Tak, dobrý, v pohodě. Jsme tady v pohodě, pánové, všichni, jo? OK, klid. Zdá se, že to nebude úplně dobrý. Já je tady nechám tuhle Riot Policii až do oběda. Pojďte sem, pánové. A budete tady hlídat a najednou by lidi měli být úplně jo, v pohodě. Kdyby náhodou někdo měl ještě tady vůli. Já myslím, že potom, co se nají a dostanou čisté oblečení, tak to bude mnohem lepší, jo, ale... Tak, tady máme nějaké tohleto, Polaroid, jo, zdá se, že ano, tady se ubližuje. Super. Necháme tady tuhle Riot policie, ona tady asi nebude úplně dělat...
Jo. Riot Police is on the side. Tak Michal Horník, ty vole, zabil strážníka. Tak musíme koupit nového strážníka za A. A teďka bude jídlo. Kde je to jídlo? Až tady, jo? Dobrý, já tady tu Riot policii nechám. Tak, dobrý to je. Dobrý to je, lidi tady uklízí. Řeší tady prácičku, rozhazují čisté oblečení. To je dobrý, nicméně naštvaní pořád jsou. To je v pohodě, vás tady pánové teda nechám, pojďte sem, ať vás všichni vidí. Tak, pěkný, už se to uklidňuje, no a teďka přijde na řadu jídlo. Výborně, a řekl bych, že po jídle se to teda zásadně uklidní, protože jídlo je teďka velká kvalita. Tady se musí prohledat plno lidí, plno kontrabandu, to je v pohodě, tak najeste se, dejte si pořádné jídlo. Tak, a už je to, už jsou jako kočičky, už jsou jako kocourci. Už je to dobrý. Už se napapinkali. Všichni se najedli? 50%? Jak to, že to nás nestíháme vařit? To je blbý. Jestli se jenom 50% lidí nají. Jo. Najedlo se jen 50%, ale to je dobrý. Odvoláme tu Riot policii, ta už tady být nemusí. A tím pádem jsme tady zachránili celou tuhle situaci. OK, to je v pohodě. Zdá se, že bude potřebovat buď to další vařič, nebo já nevím, tvrdě. Když připadá trošku upgradem kuchyň, uděláme tady další kukr, další vařič a dáme tady další lednice. Protože mám také tušení, že tohle bude trošku problém. A dáme tady ještě jeden kukr. Tak, to je v pohodě. No a tady začneme konečně teda pracovat, protože už to vážně chce. Tyjo, ale proč furt máte ty věci na té samotce? Předávkován. Hrůza. V každém případě by měli mít všichni čisté oblečení a už jsou uklidnění, už je to dobrý. Uf, díky bohu. No nic, teďka uděláme to, a že uděláme tady pracovní místnost, to znamená workroom, nebo jak se jmenuje workshop, skvělý. A tady tahle velká místnost bude sloužit k tomu, aby jsme tady vydělávali spoustu peněz. A to spočívá prakticky v tom, že my tady potřebujeme pár stolů, potřebujeme pilu, potřebujeme pres a potřebujeme table. Takže v tomhle směru tady uděláme ještě pár dalších drobných změn. A to bude, že tady postavíme zdivo. A v tomhle zdivu, tady do tohohle zdiva postavíme metal detektor, protože odsud se bude pašovat opravdu hodně věcí. Třeba metal detektor přímo zde. No a teďka tady dáme ty objekty, které ono to vlastně chce. To znamená, ty chceš saw, press a carpenter table. To znamená nejdříve tuhle pilu, která se nedá otočit, by the way, ok. Potom tady tenhle press. Já myslím, že to je, že to nejdříve vyřežeme nějak. Pak to vytiskneme, já se to moc nepamatuju. A nebo to je takhle jako první. Hele, otestujeme to. Otestujeme to, uvidíme, jak to bude fungovat. A zjistíme, jak to bude vlastně dobrý. Hodně lidí se tady předávkovává, pořád, konstantně. Musíme potom zjistit, odkud se bere ten kontraband. Ono jako by mělo být relativně OK. Ale teďka vaříme hodně, mnohem více, než jsme vařili dříve. To znamená, že jídla tady bude podle mě teďka už trošku i dost. Tak, dobrý. Proč tady hážete to dřevo? Co to je za spiknutí? Hádám, že to asi bude potřebovat. Takže dáme si kapacitátory, ty už nám taky dochází energie, dobrý. Nejsou naštvaní, je to skvělý. Myslím, že dobré jídlo je potěší navíc. No a pak budeme muset vymyslet, proč je tady yard? Pak budeme muset vymyslet, jak to vlastně uděláme, aby jsme tady vlastně umístili i jednotlivé, no... Ještě nevím, jak to uděláme, moc bych chtěl, aby mi tady pracovali, ale vůbec nevím, jak to udělat. Tak, kde se jíst? Pojďme jíst, rozpípejte, ano, tady detektor kovu, dobrý, koukáme, že to nefunguje, ale jídla by tady mělo být poměrně dost. 34%. No, vařte víc. Já myslím, že ty pokročilejší jídla prostě trvají příliš dlouho na uvaření.
40% lidí je najezeno. Já možná tady dnešní režim toho jídla trošku prodloužím, aby se všichni najedli. Ještě teďka se bude jíst, takže počkejte si. Další jídlo se donese. Dejte si, napapejte se. Tak, dobrý. No a tady uděláme teda pár změn s tím, že tady tyhle dveře rozebereme. Dismantle. Jak to vypadá teda? Tady to padá dobře, tady není energie do toho metal detektoru, jasný, to teda tady přidáme. Takhle, a tady bychom měli být teda schopni nějakým způsobem pracovat, co znamená, že tady dáme Required Workshop Safety Introduction. Co to je? Bych chtěl říct, že tady ještě něco má být jiného? Tak, tohle a my uděláme jednu věc a tady dáme deployment, insecure, ano, to s tím teda souhlasím, že tady dáme jednoho strážníka, který bude mít tady dveře, large door. To znamená, že tady budou normální dveře, které to budou hlídat a on to tady bude, ta ženská nebo chlap, to tady bude prostě chodit konstantně a bude řešit, jestli to je teda úplně v pořádku. Ale nevím, jestli budeme teda zvládat tu práci tady, protože se mi zdá, že budeme potřebovat, aby to bylo dobrý. Tak co mi to teda říká? Už je to secure, už je to dobrý, všichni jsou teda v pohodě. A tím, že je tady tohle, tak bychom teoreticky měli zvládat práci i vězňů. Zde. Requires kitchen safety and hygiene. Nemůžeme tady dát. Jak je? Já budu se naučit nejdřív? Tady je fakt taková zima, 4 stupně, děláš si srandu? Tady je fakt taková zima všude? OK, tak to je problém. Zdá se mi, že bude problém v tom, že někteří vězni mají opravdu špinavé cely, takže já jsem objednal dva další uklízeče, aby to tady opravdu uklidili. Peněz máme relativně dost, jo. Já ještě možná postavím ještě pár dalších vězňů, aby byli prostě jenom strážníků, aby byli k dispozici, protože každé ráno je tady celkem frmol, jo. Co je za problém? Tady, počkej, co se tady děje? Tady se mlátí, pozor. Dobrý. Ne. OK, pojď. Zase někdo umřel. Luther sebral klíč. Chyťte ho! OK, zavoláme Riot policii. Takové klasické ráno. Chyťte Lutera! I tohohle týpka! Tak, ten je zavřený. Tenhle je taky zavřený. A tenhle chudák to zvládl. Dobrý. Tady se nějak mlátí. Prčit zase s touhle sporu. Klasické pondělí. Pojďte sem. Zaříďte to, ať to tady nikdo nějak neřeší. Tady nahaj týpek prostě se mlátí. Tak a všichni, kteří mají zájem tady dělat bordel, dostanou přes držku. Výborný. Tak, paní Riot policie, pojďte sem, protože tady to vypadá, že budete potřebovat opravdu zakročit a to rychle, protože tady se všichni mlátí. 3 smrti, no to je dost. To je víc než obykle. Tak, pohodě. Uklidněno. Máme vystaráno s tady tímhle pondělním nesmyslem. No tak to mě těší teda, už to tady máme hotovo. Já tady s dovolením jenom postavím další serving table, tak ať to tady máme hezky, jo, vy si tam klidně mlaďte, mějte šumák. Skvělý, spousta lidí je tady teďka zraněná, všechno je rozbité a tak dále. Další tady máme nějaké nekalosti, které tady probíhají. Pohodě. Úplně v pohodě. Možná nedostanu teďka nějaký grant za tady tohle. Já bych řekl, že to dělá samozřejmě taky z části toho, že jim je zima. To znamená, že nějaký vodní boiler, který bychom tady mohli ještě vyhnout. Počkej, jak tohle funguje, sakra práce? To nemám nejmenšího tucha. V každém případě, když jim dáme teda nějaké. Počkej, já jsem tady viděl nějaký radiátor nebo tak něco. Ano. Když jim tady vyhřejeme tady tohle. Ty jejich cely, já neříkám, že budu vyhřávat každou, jo. Ale tak jednou za čas, když to tady vyhřeju. A zvýšíme teplotu těchto místností, které jsou, jako nebudu si nalávat, jo, ale jako jsou poměrně studené. Tak si myslím, že by to nebylo úplně od věci. A dáme si teda utilities a dáme si hot water pipe a to jsou věci právě na to topení, které přinášejí teplou vodu. A tady je, co je to za nedostatek, to potřebuje holkou vodu? Počkej, to potřebuje horkou vodu? Že mi to nenapadlo dřív.
se mi opravdu zdá, že tohle potřebuje horkou vodu, no ono to jako i dává smysl, když se na tím zamyslíme. Tak a tady švineme potom tuhle věc. No dneska to bylo trošku takové těžké ráno, ale tak jako. Není možné, aby by každý nebyl posvícení, že ano. Tak já vůbec nevím, jak tohle funguje, takže já to prostě vyzkouším takhle. Vyzkoušíme to teda udělat nějakým takovýmhle způsobem, jestli to do toho boileru nějak zjistíme. Tak, už je to dobrý, pánové, už jste se uklidnili. Co to je? Počkej, to není, ty potřebujete teplou vodu. Jo, že to potřebujete teplou vodu, OK. Pracujeme na tom, pánové. Tak, už se uklidňujete, Riot policie může odjet domů. Pohoda. Klidu, dámy a pánové. Kde jsi vzal ty nůžky? Kde jsi vzal ty nůžky, to mi teda řekni, odkud to šlo, vyměněno, schováno a odkud to propašoval z workshopu, jsem si vůbec nevšim, mu někdo to hodil přes zeď, tyhle to jsou smradi. Budeme potřebovat zapojit psy brzo. Tak vězně nakrmíme, no všechny teda nenakrmíme, protože většina z nich čeká na nějaké ty, nesmysly. Nějak se to všechno uklidnilo, podívejte se na to, jak se to krásně. Všechno uklidnilo. No zdá se, že oni nebudou pracovat tady, protože nemají dostatečné vzdělání, takže já potřebuji vyzkoumat nejdříve vzdělání, chápu to správně, nějaký ten education. Nejspíš ano, ale úplně si nejsem jistý, v kterém pejsky máme, ale ty se necháme na potom, teďka úplně nevím, jestli chci úplně v tom směru dělat, ale micromanagement mi dělá bla bla bla, food logistics allowing you, to zní dobře, to chci a dvakrát. Boiler potřebuje energii, to jako myslím, že nikoho asi nepřekvapí, takže to tady takhle natáhneme a uvidíme, jestli to takhle bude fungovat, jestli to nahřeje tu vodu, jako teoreticky by mělo. Super. Boiler se zdá, že funguje a teplá voda se zdá, že proudí a proudí do topení a tím pádem, když se podíváme na logistics a temperature, tak už je to lepší, 20 stupňů. No, vidíte, jak je to lobby. Tohle už teda tady nějaký 16 stupňů, no hlavně protože venku je dost tady tohle, že jo. Dost velká teplota, ale řekl bych, že převážně to máme zmáknutý. Počkej, tohle musí být, ale to je tady. Počkej, kde to je? To je na tohle poličku. Proč to píše, že to nemá teplo? Aha, já jsem trouba, protože ono to sem nedoteče, chápu to správně? Že ten boiler má dosah jenom odsud až sem, ale dál to nedojede? Dává to smysl nějaký? Já myslím, že to dává smysl. Takže když tady postavíme... Když tady postavíme v tomhle... Nebo když boiler dáme do sprchy. Já to nemám prachy stejně. Je to těžký, dámy a pánové, nakrmili jsme 60% našich vězňů, protože většina z nich teďka čeká na samotku, která je úplně teďka totálně jako hot topic, ale teďka tady asi úplně nepůjde. A já myslím, že mým dělníkům řeknu, ať tady postaví paving stone, protože tady do těch samotek se chodí teda až podezřele často. Že ať tam mají možnost tam dojít nějakým způsobem. A ještě tady není elektřina, takže ji to taky doděláme. A co tady chybí v elektřině? No, mělo by to tady trošku vyhřívat. Aspoň těch pár topení, které tady fungují, což znamená, že teplota se tady zvýšila. Tady to bude teda relativně trošku v pohodě. Ale je to drahý, no, to je problém. A teď to přijde, dámy pánové. Máme tady další ráno. A teďka, jestli zase začne spoura. Jako technicky za to, když se podíváme na teplotu, jo, tak většina z nich už to má tady vyhřáté pomocí těchto dvou topení na krásných 20 stupňů. Tady dělené, tam je trošku zimečka. Ale neměla by nastat taková katastrofa, protože většina lidí tady prostě čeká na to, až se uvolní místo na samotce. A za B, teďka to je celkem v klidu. Takže zase, že jsme to zvládli naprosto krásně, přijde teda pár dalších vězňů, to je úplně v pohodě. A teďka v tenhle moment samozřejmě musíme udělat ještě jednu věc a to je zařídit, aby fungoval ten workshop, aby jsme mohli začít vydělávat peníze, jenomže na to, aby jsme tady cápli nějaké ty dělníky, tak potřebujeme je vyškolit, aby věděli, ať si neuříznou ruku nebo nějakou jinou část tohohle těla. Takže tohle by bylo poměrně ideální, jsme v tenhle moment potřebujeme udělat školství a to stojí 2000, takže to dáme rovnou zkoumat, ale pro dnešek to bude asi úplně všechno. Dám se to
maso, mějte se naprosto krásně. Já pevně doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte vyjádřit názor. No a mě nezbývá nic jiného než co? Než vám poděkovat za pozornost a doufat, že se brzy uvidíme i u dalšího videa.